vrátili nacisté, Česká televize natáčí v Nerudově ulici dokument o atentátu. Cílem útoku byl SS Hauptsturmführer August Gelzer, kterého zastřelili dva mladí členové odbojové skupiny Předvoj v brněnské Nerudově ulici. Na začátku února 1945 tak v Brně zemřel násilnou smrtí jeden z největších nacistických představitelů po atentátu na Reinharda Heydricha.